Čau lidi, já vás vítám u dnešního videa a dneska si zahrajeme Minecraft můj svět. Můžeme jít na to. Já mám 3 světy, ale ten první je největší, takže si dáme ten první. A já bych vám chtěl říct, že tyhle videa budou vycházet častěji. Můžete si taky těšit na Farming Simulator 18 s mým kamarádem. No a já vám toho světa ukážu jenom dneska půlku a příště zase půlku. No tak, můžeme jít na to. Takže tady máme takové baráčky, tady máme taky baráčky, tady máme tenisové kurty. Tamhle máme letadlo, tady máme hrad. A já vám ukážu nejdřív ten první svět a takhle jenom takhle tu půlku a pak vám ještě ukážu další půlku. Takže tady máme takhle jenom koleje, tady je takový svět kolejí, tady máme takový ukrytný domeček. Tady máme dálnici, domeček, zase tam ten. A nejvíc každého mého kamaráda okouzl Sparta Stadion. No, takhle je ze zádu, tam má napsáno Sparta. No a tam pak už je jenom hotel a nějaké baráčky. Tady máme pláž. No a to je asi všecko. Já bych tohle video zatím ukončil. Jestli se vám tohle video líbilo, nezapomeňte mi dát like nebo odběr. No a já se zase na vás budu těšit někdy příště. Tak čau.